Tak co začneme? Já začnu první. Tyjo, čokoláda, super. A co to s ní je? Jaký mám jíst? Je úplně rozpuštěná. To ti nezávidím. Musím něco rychle myslet. A vím, co dělat. Vezmu si misku s ledem a nůžky. Nejdřív trochu ochutnám. Mňam. Když tekutou čokoládu nalu na led, zmrzne a já ji budu moct normálně sníst. Malování čokoládu je tak zábavné. To je super. Už teď se mi zbíjají sliny. Ochutnám. Výborný. Mary, na co se díváš? Je na toho, sně si to svoje. Zmražená čokoláda. Vážně? Je na ní spousta ledu. To už je lepší. Podívám se. Yummy. Vypadá a voní lahodně. No ale jako kámen. Jaký mám jíst, když se nemůže ani ukousnout? No tak dělej, rozbij se, no tak. Fajn, zkusím ji olíznout jako zmrzlenu. Takhle ji budeš jíst věčně. Ještě, že já mám rozpuštěnou čokoládu. Můžeš se s ní namalovat cokoliv? Třeba kočičku a pak ji sníst. Co to bude tentokrát? Já začnu. Ne já. Fajn, začni. Mražená bafle? Bafle mám ráda, ale ne zmražené. Je tvrdá jako kámen. Co máš ty? To se nedozvíme. Jo, to je štěstí. Mám hotovou chutnou bafli. Mňam. Už se nemůžu dočkat, až jí sním. A je moc horká, moje ruka. Je celá spálená. Mary, vezmi si mojí wafly. To už je mnohem lepší, díky. Ale jak mám sníst wafly, když je tak horká? Mám nápad. To proto, abych se neušpinila. Když ji budu jíst vodečkou a nožem, ruce se mi nespálí. A ještě pro jistotu to pofoukám. Výborný. Co to děláš? Blbá mražená wafla. No tak rozbij se. Jupi. Možná i tak budu moc sníst po kouskách. Ne, stejně to je tvrdý. Nedá se to kousat. Fajn, nebudu jíst vůbec. Okay. Nebuď smutná, Mio. No nebuď. Podívej, moje wafle stačí pro nás obě. Dej si. Půjdeme na to spolu? Fajn. Páni, horká čokoláda s marshmallows. To miluju. A někdo jí má studenou. A já ji budu pít s pomocí brčka. Ale proč to nemůžu zapíchnout? Jo, takže mám opravdu horkou čokoládu. To není fér. Moje čokoláda je tak studená, že se ani nelije. Jaký mám vypít? No nic, nevá, budu ji lizovat. Chutná to skvěle, je to jako zmrzka. Já jsem měla štěstí. Dostala jsem měkké a sladké marshmallows. O, to je horký. Nesměj se. Co dělat? Mám to. Můžu pít v rukavicích. Pak moje ruce nic neucítí. To je skvělý. Mňam, to je dobrota. A ty si lízej led. Prozačínáš první. Začneme spolu. 3, 2, 1. Nudle! Jupí! Yummy! Super! Počkej, jsou mražené! Nemůžu ani vytáhnout ty hůlky! Ani takhle to není lepší. Jo, smůla. Já se napak chystám sníst výbornou svačinku. Ovládám hůlky jako ninja. No, tak to ochutnám. Tyjo. O, ne! Hoří mi pusa! Pozor, nemůžu to ovládat! Aspoň se teďka můžu ty nudle rozmrazit. Trochu mi pomoz, Mio. Jo, teď můžu jíst nudle i já. Fuh, zdá se, že už je to lepší. Ty nudle jsou moc ostré. Díky za pomoc. Teď si taky dám sváču. Jsou tak dobré. Oj, promiň. Asi jsem úplně vzpomněla na slušné chování. Hej, souboj s palcema ukáže, kdo začne první. Nemůžeš mě porazit, tak to ani neskoušej. To se ještě uvidí. Jo, vyhrála jsem. Co to mám? Rozpuštěné lízátko. Cože, jak mám jíst?
Okay. No dobrá, nějak to zvládnu. A co máš ty? Ty jo, a já mám celé lízátko. Musím ho ochutnat. Oj, přeplo se mi k jazyku. Au, to bolí. Já vím, jak se mi udělat legraci. Kdy vám ten uměl jazyk? Skvělý. Mio, pomoc. To lízátko je tak studený, že mi přemrzlo k jazyku. Ježiši, co dělat? Vydrž. Hned. Au, dokázala jsem to. Tvůj jazyk je zachráněný. Cože? Tato jsem asi přehnala. To byl hloupej vtip. Radši se pustím do svýho lízátka. Mám nápad. Co kdybych z něho udělala bubliny? To je skvělý. V tomhle jsem fakt dobrá. Ty bubliny jsou taky dobrý. Neuděláš mi taky jednu. No to teda ne. Rozpočítáme se, jo? Kámen, nůžky, papír. Nůžky, vyhrávám. Hej, co děláš? Já jsem první. Co pak tam asi bude? Nuggetky, mňam. Nemůžu srčkat, až je ochutnám. Jej, jsou tak horký. To už je lepší. Jsou výborné, mňam. A ty by ses měla vrhnout na ty svoje. No dobrá. Mražené nuggetky. A jak je budu jíst? Že ten balíček ani nemůžu otevřít. Já ti pomůžu. Podívej. No a je to. Tady máš. To jsi neměla. Bylo by lepší, kdyby se neotvírala. No dobrá, chutnám to. A je to jako kámen. Nedá se to ukousnout. A, ale já jich můžu udělat. Hurá. A na to tady mám žehličku na vlasy. Jak dlouho asi budeme muset čekat? Co je to za vůni? A je to hotovo. To se povedlo. Je výborná, mňam. No nejsem genius. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co tam je. Ty jo, podívej, co to je. Za chvíli zjistím, co jsem dostala. Pizza, páni. To není fér. Omlouvám se, ale má jsem odolat. Miluju pizzu. Jako hodně vypadá a voní. Mňam. A teď je sada na tebe. Fajn. Nejsem si jistá, jestli se dám něco dobrýho. Je to pizza, ale je mražená. Jo, to jsem si mohla myslet. Dobrá, ochutnám jí. A moje zuby. Co s ní budu dělat? Jak jí mám sníst? Myslím, že mám nápad. Dovol mi, abych ti trochu pomohla. Tady máš. Kousej a žvíkej. To se povedlo, díky. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Ne, můj zub, co mám dělat? Pitomá kamená pizza. Já vím, co tě rozveselí. Pizza, dej si kousek. Jen buď tentokrát opatrná. To jsou krásné dorty. Jsem ready si brát zdobení pro ten svůj. O, gumoví hadi jsou skvělí. Milo, jen se podívej, kolik jich je. Teď ty, roztoč to kolo. Bojím se, že dostanu něco méně dobrýho. Já to věděla. Skuteční červy, to je nechutný. Fuj, jsou tak ošklivý. Nemůžu se jít na dort. Nedá se nic dělat. Ať chceš nebo ne, musíš. Zavřu oči, bych to nemusela vidět. Máme, ani se hýbou, to je strašný. Proč tak málo? Musíš jít tam dát všechny. Nevěděla jsem, že tak zlákejt. Myslela jsem, že jsme kamarádky. Jo, to není hezký pohled. Ale není to moje chyba. Taková jsou pravidla. Nechci si to dávat do pusy. Červy se budou hýbat. To určitě nepřežiju. To je nechutný. Musím to hnem zajíst do ten bezdobení. Fuj, stejně je to nechutný. Je to nasáklé červy. Myslím, že mi něco dáze po obličeji. Ne, jen to ne. Zase červy. Je mi z nich zle. Dokonce mi leze do vlasů. Kde tohle skončí? Mohla bys být opatrnější? Jeden červ mi proletěl přímo pod nosem. Ještě, že jsi to všechno snědla a zbyly jenom moje gumové červy. Lepší zdobení mě fakt nenapadá. Jsem si jistá, že dort nejen ozdobí, ale díky nim bude chutnat mnohem líp. Podívejte se na tu krásu. Vypadá to fakt úžasně.
A jak je to výborné, to ani nevíš. Mohla bych sníst celý dort najednou. Lepší kombinace mi nenapadá. Kate, mohla bys mi taky dát. O, aspoň jeden kousek. Prosím. Co to povídáš? V to ani nedoufej. Nic jiného jsem od tebe ani nečekala. No nic, teď ti dám lekci, holčičko. To je útok? Já se můžu poslat za svůj dort. Uvidíme, kdo se ukáže jako silnější. Braň se. To ty se braň. Já jí nekutočit. To je ale rána. Jsi dobrá. Pro ten dort jsem ochotná udělat cokoliv. Prohrála jsem. Nebudu moc ochutnat dort. Já se ti pomstím. Mám nový plán. Hej, co to děláš, Milo? No a je to. Teďka je celý dort definitivně tvůj. No perfektní. Ušpiněnče. Chci znovu roztočit kolo jako první. Milo teďka odfoukne. To je silný vítr. Ale ne, to není možné. To jsou čili papričky. Konečně máš taky něco hnusného a nesladkého. Uvidím, jak se s tím poradíš. Jsem si jistá, že dokrát bude štěstí na mé straně. Máš žilé oči, to není fér. A to proč jako? Je to spravedlivé. Je to rozhodnutí osudu. Podívej se, jak pěkně vypadají ty oči na mém dortu. Pane bože, to je ta nejlepší kombinace chutí. Tenhle dort si budu pamatovat navždy. Taky to chci ochutnat. To určitě. Ty se mnou nerozdělila, takže já ti taky nic nedám. Blázne, mám si ublížila. Za to teďka už se mi do toho nebudeš montovat. A na co bude tohle vidlička? Budu to jíst rukama. Tak to chutná mnohem líp. A kromě toho si toho můžu dát do pusy mnohem víc najednou. Dovedu se přesně, tak je to výborný. Je to splněný sen. Máš pravdu, ale má to jednu nevýhodu. Až moc rychle to došlo. Zbylo jedno žilé oko. A co když hodím nahoru a chytnu ho do pusy? Ale ne, nechytila jsem ho. Nevím, jak se to stalo. Skutečný dar osudu. Nakonec jsem stejně jen to žilé oko ochutnala. A teď si sněj svůj chili dort. Dík za připomenutí. Dobrá, začnu se zdobením. Mimochodem, docela se mi to povedlo. Podívej se, jak spolu ty barvy ladí. A teď zjistím, jak to chutná. Bez toho by se mohli obejít. Vypadá to, že se tomu nevyhnu. Budu to muset ochutnat. Už cítím tu pálovou chuť. Ne, nemám ráda chili. Proč tak málo? Vezme si několik kousků najednou. Uvidí, že z toho nic dobrýho nebude. Nezaž se mě ukecávat. To je to všechno. A je to. Doufám, že teďka jsi spokojená. Ale ne, myslím, že budu hořet. Máme pomoc! Jej, to jsem asi přehnala. Neměla jsem minutě sníst všechny. Vydrž, Kate, mám vodu. Oh, to je ta dobrý pocit. Díky. Teď jsem navřadě já, abych rozličila kolo jako první. Kaktus? Páni. What? O, on je pichlavý. Jak ho mám sníst? Počkej chvíli. Myslím, že se tu stala chyba. Kolo se zastavilo na hranolkách. Dobrá, dobrá. Podvadit se nemá, já vím. Přesně tak, mě doblafneš. Teď točím kolem já. Něco mi říká, že dostanu něco vynikajícího. Živý kačky, měla jsem pravdu. Páni, tolik druhů. Mohla bys mi alespoň jednu dát. To ani náhodou. Chci je chutnat všechny sama. Myslím, když zkombinuju barvy, bude to velmi pěkné a jasné. Bože, jak voní. Sotva se udržím, abych to nesnědla. Vypadá to fakt skvěle. Taky bych takový dort chtěla. Nemusím použít jen zvyky na ozdobu. Může jednu sníst jenom tak. Máš pravdu. Podívej, mám srdíčko. Páni, to je fakt pěkný. Myslím, že můj dort skvěle doplní. To je skvělý. Jsi skvělá dekoratérka. Děkuju. Konečně nastal ten velký okamžik. Můžu ochutnat, co mám. Nepochybuji o tom, že to bude šíleně dobrý. Jo, máš 100% pravdu. Nepřestanu, dokud to všechno nesním. Kate, celá špinavá. Kde je tvé slušné chování? Uznej, ty mi prostě jen závidíš. A, já úplně zvomněla.
Můžu dělat bublinu? Asi byste ho měla nechat, ne? Ta bublina mě děsí, je fakt velká. No a je to, musím to ukončit. Omlouvám se. Co jsi to udělal, Milo? Kvůli tebe jsem psala odžvejkačky. To je nehorázný. Je to tvoje chyba. Říkala jsem ti, bys toho nechala. Ach ne, to je ale pichlavý kaktus. Nemůžu to jíst. Vymyslel si něco, je to tvůj problém. Mám jeden nápad, zkusím to udělat. Ne, ty hanušky se mi nehodí. Chce to něco menšího. Tyhle jsou taky moc velký. Ale nůžky od manikury budou tak akorát. Je čas můj kaktus ošmykat. Ty bordely se mi vůbec nehodí. Tak o tom byl tvůj plán. Geniální. Díky. Doufám, že teďka budu moct jíst svůj dort bez problému. A proč je to trvá tak dlouho? Už usínám. Hej, zbuď se. Co si myslíš, že děláš? To mě bolelo. Rychle zub ten dort a sněho. Už to mám. Musím si ten kaktus nastruhat na struhadle. Pak to bude mnohem pohodlnější. Koukej, jak je ta vrstva rovnoměrná. Odvedla jsem skvělou práci. To jsem ráda. Je čas zjistit, jak chutná. Ten kaktus je nic moc. Ale celkově to není špatný. No skvělý.